Milé Plzeňanky, milí Plzeňané, k začátku nového roku patří i ve městě Plzni tříkrálová sbírka. Mimochodem v roce 2020 se v diecézi plzeňské vybralo téměř 6 milionů korun. Byla to rekordní částka, kterou jsme přispěli mnoha desítkám projektů, ale i konkrétních lidí, kteří pomoc potřebují. Koronavirová pandemie změnila i podobu tříkrálové sbírky, ale sbírka se uskuteční. Mezi 1. a 24. lednem můžeme přispět třemi různými způsoby. Můžeme dát dar prostřednictvím virtuální kasičky, která bude umístěna na webu Tří králové sbírky. Tuto cestu zvolím i já. Můžeme poslat dárcovskou sms a nebo můžeme také svůj dárek věnovat prostřednictvím kasiček, které budou umístěny v kostelech nebo v obchodních centrech. Dámy a pánové, pomožme těm, kteří pomoc potřebují a Tříkrálová sbírka je takovou cestou, jak zcela konkrétně pomoci lidem tady u nás v Plzni i v plzeňském kraji. Dámy a pánové, chtěl bych vám na závěr popřát hezký nový rok.